Tak lidi, já vlastně tam u dalšího videa, tentokrát to bude ze hry World of Tanks Blitz. A dneska jsem si pro vás připravil jednu hru a tady s Chimérou. Ale bude to záznam, se mi povedla jedna hra, sice druhá třída, ale i druhá třída dokáže takhle potěšit. Ten tank určitě už znáte, já jsem ho teď pořídil nedávno, takže ho ještě testuju. Pak se podíváme na staty, jaký tam mám. Ale jako nebudu říkat, nestěžuju se ten tank. Dojem z toho tanku mám výborný. Ten loading, nebo to nabíjení je sice další, ale nikomu nevadí, tak tady se vnořila ta 49. Ta rychle půjde do garáže zpátky. Nevím, co jsem dělal, ale to je 49, když dostala tu první ránu, tak měl to vždycky couvat. Ani že tam byla sama. A na začátek jako zametko, jako zametko dává fakt libový šupky na ty rány. Takže jako hezky. I pancíř má docela dobrý. Jsem se rozhodl, že pojedu, že neskužím obě ty heviny. Ale ještě nebyl spotnutý RHM-ko. A tak pojezdat. Tak 50, pardon, Type 62. Ty si vynořil tady na levo, ještě Ferdinand. Tady jsem dělal hečko, ale za jízdy jsem hraju na mobilu, tak nestíhám jako přepínat. Tady zkusím dát RHM, tady minulo. Tady opět 32 s hečkem. Beru potahu, že tam ještě ten Ferdinand. A to je ten type, no. Jak jsem zde šinul, tak ta 49 jede pryč. A tady vyjíždí Ferdinand a ten dostává munici. Jenom za 1000, ale i tak. Zapínám Ampro, nebo vůbec to na rychlost a jedu si pomoct, jedu pomoct těm dvou celým časem. Tak tady zničím Tigra, nebo za 43, ale tady se ještě vynořil Type a Airheim, to jsem rychle couval. A tady jsem zkoušel blindále. Blindále. Nepodařilo se. Napsal jsem, ať utíká. Protože já tam nemůžu moc vědět. Tady to Airheim, to campy food. Zkudeme. Typeovi zbyde 10 HP. RHM-ko na dvě rány a je zpětka taky na dvě. Tady jsem nestihl, jsem měl moc přemířeno. Jsem čekal, že projede, tak jsem chtěl někdy zajít, ale ten zase tady RHM to zajíždí. A se ještě vynořila i S5-ka. Dělám vlastně 66. Co jsem se rozdělal, už to rašu. Tady typa. Nebudu střílet. Dělám takhle.
Aha, je to nepovedený hečko. A to jsem asi rád, že se mu to hečko nepovedlo. No, teď už tento chimerát má fakt dobrý úhel skupiny děla, takže žádný problém takhle. Respektac. A další. Skončili jsme s 5 kilama a 3808 poškozením. Klobanovku. No tak ta klobanovka byla úplně easy. Budeme na detailní tady. 988. To je ta devatá rána, to je jakoby, to je, jak jsem zkoušel toho blinda. Chimera sama o sobě vydělává jako slušný. Slušný balík. No. Je to výborný stroj, já asi z něj nestěžu. Já to jezdím takhle, mám 18, 12, 10. Já to mám na pancíř, aby taky něco vydržel proti těm metkám, co rychle nabíjej, tak se to mě platí, má tam ještě ten čaj. Co 10 000 goldů, jako fakt se vyplatí ta chimera. Je to výborný tank. Kde je? V nabídkách. Tady. Vlastně jako za 10 000 goldů dostanete plně vybavenou. Ještě legendární kamufláž, avatara. Já se tomu tak nestěžuju, koukneme na její staty. Můžete vidět, že mám teprve 21 bitev, průměr 17,44, ale to je jenom, že mám vlastně takhle málo bitev, jako občas se nezadaří. Ale je to výborný tank. Příště bychom si mohli ukázat ten novej, co tady je, ten Eraser BP-44. Ale nemůžu to posoudit, na tom sarole s RLM kem bez jakoby nejezdil. Vidíte, že mám ještě tady na VXPení to osmičkový dělo, mám osmičkový to osmičkový. Když se koukneme na staty RLka, tam to týru, takže potřeba níž, šestkový týr. S tím Eraserem nemám moc bitev, já jsem s ním ještě jezdil ve skříšení. Můžete vidět, že mám dvě bitvy s ním. Ale tady RL-ko, tady nic moc. Eraser, ten bys mohl ještě ukázat, no. Je to výdělečný tank, protože to je kolektor. Ale to nějak nevadí. Ještě budu muset dokoupit vybavení. A stavodím kalibrované granáty. Ale jako takovou chimeru já se nestěžuju. Dokud můžete, taky kupte. Neuděláte chybu. Tady ještě byla pak nabídka jakoby jednou za 4 hodin, tady bylo to o 47 Fénix, ale proč jsem si připlatil 25 korun, 250 goldů a mohl jsem mít chimeru. No. Sůčko mám,
Povězte mi do komentářů, jestli vám to padlo. Já jsem koupil, tady myslím, že bylo ještě těch pět kontejnerů, ale nepadlo mi nic. VZ-ko mám, takže budu dělat recenze na tanky. A když se nějak chytnu tomu YouTube, co už je na vás, tak budou i live streamy. A live streamy budou, nebudou pravidelný, protože mám i odpolední směnu, takže buď vždycky ráno a při ráni večer a to už nějak vyřeším. A já se doufám, já doufám, že se vám to moje tvorba líbí a pokusíme se, hlavně se pokusíme zlepšit VR-ko. Prostě celkově staty, protože to je hrůza, když se na to podíváte. On byla to horší, táhal jsem to, když jsem se, než jsem se dostal do 10 000 bitev, tak jsem měl VR-ko 47. Až teď se nějak prostě začalo dařit s těma týmama, tak jsem to táhl nahoru. Konkrétně VR-ko táhl nahoru s tímto tankem. Se Smasherem ten tank mi hodně padnul, taky mám s ním jednu krásnou bitvu, nevím jestli s ním mám záznamy, mám dva záznamy, takže jestli nebude zítra aktualizace, tak já to zítra natočím, ty dvě bitvy a uvidíme, no. No tak já se sama loučím. Snad se video líbilo, i bitva byla snad dobrá. A zítra čus.